v rámci okresu Karviná, tak dá se říct, že my jsme dopadli stejně jako vlastně KSČM v celé naší republice o něco trošku lépe právě, protože v rámci našeho kraje jsme vlastně dosáhli nejlepších výsledků, přestože na kandidátní listině jsme neměli až tak preferenční postavení toho okresu, které je. Chtěl bych jenom říct, že vlastně jsme měli v rámci okresu Karviná nejhorší volební účast. 27%, což bylo vlastně v rámci kraje nejméně. Za náma pak Bruntál a pak se to posouvalo dále. Vlastně nejlepší volební účast byla ve Frýdku Místku. V rámci kraje KSČM získala celkem 11,38%, to znamená 34 tisíc a jeden hlas. Karviná získala 14,82%, to znamená 8,472 hlasů pro KSČM. Dá se říct, že když spočítáme vlastně koeficient, tak skutečně právě společně s Bruntálem jsme byli na špici v rámci kraje. Poděkování patří všem kandidátům, kteří kandidovali do krajského zastupitelstva, rovněž i právě v rámci Českého Těšina, Chotěbuze, i Gustavovi Pilchovi, který kandidoval za nás, zejména ale v té třinecké části, a Český Těšin, Chotěbuz v senátních volbách. Poděkování patří všem, kteří se aktivně podělili právě na té volební kampani naší KSČM. Jak to dopadlo v rámci jednotlivých míst, dá se říct, na prvním místě, nebo kde jsme vyhráli volby, dá se říct početně právě, tak to bylo v Horních Budovicích. Horní Budovice sice jsou na našem území, ale stranicky je řídí okres Frýdek Místek, přesto můžeme vlastně být hrdí i na tento výsledek. Na druhém místě celkem v čtyřech našich organizacích vlastně, nebo v čtyřech našich místech jsme se umístili, a to v Dětmarovicích, v Horní Suché, v Petřvaldě a v Rychvaldě. Na třetím místě pak v pěti městech a vesnicích, obcích, pardon, je to v Karviné, v Havířově, v Orlové, v Bohumíně a v Doubravě. Čtyřikrát pak jsme byli na čtvrtém místě v Albrechticích, Dolní Lutině, Petrovice a Stonavě a páté místo nám přísluší v Tědlicku a v Chotěbuzi. Takže celkově v podstatě není to až tak velký debakl jako partaj, protože celkově jsme dopadli vlastně na třetím místě, ale přesto z toho, co jsme předpokládali, co jsme plánovali, tak bohužel jsme museli hodně spustit. V rámci okresu, jak jsem říkal, je to 14,82%, 8472 hlasů. Naši kandidáté, dá se říct, že dopadli velmi dobře. Bohužel právě ta hranice, kdy vlastně dokáže získat přednostní hlasy 5%, nebyla překročena, ale nejblíže vlastně k ní měli jak Dan Pavlas z Havířova, který byl na 18. místě a získal jako druhý nejvíce preferenčních hlasů. Dále potom na 4. místě byl Mirek Hajdušik, který získal 1210 hlasů. Na 7. místě pak Monika Havlíčková a na 9. místě Eda Hečko z Havířova. Takže jednoznačně právě jsou to hlasy, které jsme my, komunisté z Karviny, zejména právě jim dali jako důvěru a projevilo se to v těch přednostních hlasech. Celkově se dá říct, že úrovní volební kampaně, my jsme vlastně využili porady předsedů městských výborů přímo řízených organizací a společného jednání s plenem okresního výboru minulý čtvrtek, a tam jsme víceméně si otevřeně řekli, jaké názory jsou mezi lidma, jaké názory vlastně jsou mezi námi straníky a jak hodnotíme vlastně tuto volební kampaň a tyto volby. Tak dá se říct, že z toho pak vyplynulo hodnocení okresní, které hovoří o tom, že vlastně centrálně zajištěné plakáty, vlastně bylo jich dostatek, mnohdy vlastně až hodně. A dá se říct, že ta úroveň právě v podstatě se dá říct tak nějak zarazila na těch 80. letech podle tohoto hodnocení, a je nutno vlastně tyto plakáty koordinovat dle požadavků okresních výborů.
Co se týká reklamy v tisku, tak hodnotíme v podstatě jako velmi pozitivní, protože dostanou se vlastně ke každému v rámci města a obce. Využívat do budoucna doporučujeme ve větší míře. V rámci Halonovin, v rámci Halonovin spolupráci hodnotíme na dobré úrovni. Osvědčil se roznos vlastně do všech domácností, tak jak to zabezpečil kraj, a z toho máme jenom pozitivní zkušenosti. S tím, že samozřejmě pak ty obrovské megabaráky, kde je 30 a více rodin právě, tak samozřejmě se nevyhneme tomu, že vlastně pod těmi schránkami jsou bedny, kde se vyhazují věci nepotřebné a mnohdy tam dopadnou právě ty Halonoviny, jako i ostatní právě letáky ostatních stran. Co vidíme jako do budoucna, tak je zapotřebí právě, abychom popracovali i my samozřejmě tady na možnosti elektronické formě volební kampaně. A to je zejména právě internetem, kde tato forma se nám zdá být stále zásadnější. Nejvíce se osvědčilo právě, jak už jsem říkal, jednak ty Halonoviny a jednak právě i, dá se říct, meetingy, kde dáme o sobě vědět, a konkrétně třeba v Havířově, v Karviné, v Bohumíně, když jsme organizovali tyto meetingy, tak přestože ta účast nebyla taková, jak jsme si představovali, ale přesto jsme dali najevo, že jsme tam a že víme, co chceme vlastně pro ty lidi udělat. Do budoucna navrhujeme vlastně omezení těch plakátů, jak už jsem říkal právě, a v podstatě zvýšit formu internetu. A v místech tradice meetingu samozřejmě v tom pokračovat, ale ne jako zásadní formě. Co se týká složení kandidátní listiny, tak tam už jsem říkal, že to sestavení kandidátky mělo pro náš okres demotivující vliv na účast a volební výsledky v okrese, přesto, že jsme získali nejlepší v rámci kraje. Poznatky členů a sympatizantů jsou takové, že karvinští kandidáté nedosáhli určité odpovídající úrovně, protože jsme měli 2., 15., 18., 19. místo a tak dále. V podstatě k tomu výsledku přispěla i právě minimální obměna na předních místech kandidátky. Jinak, co se týká účastí kandidátů na volebních akcích, tak dá se říct, v Karviné a v Havířově z té první patnáctky bylo celkem 7 kandidátů a je to možné hodnotit právě jako pozitivní. V Bohumíně pouze právě jsme měli 3 kandidáty do toho krajského zastupitelstva, a to z našeho okresu. Byl tam Mirek Hajdušík, byl tam Petr Koláček z Orlové a byl tam Jirka Lukša z Petřvaldu. To zapojení bylo rozdílné a většina právě, nebo všichni kandidáti se pak zejména zapojili v místě bydliště. Poděkování ale všem za všechny právě akce, které proběhly v rámci okresu, tak patří zejména Mirkovi Hajdušíkovi, Jirkovi Lukšovi z Petřvaldu, Marušce Brabcové z Českého Těšína a Petrovi Koláčkovi z Orlové. Jinak, co se týká senátních voleb, tak my jsme vlastně, jak jsem v tom úvodu říkal, v Českém Těšíně, v Chotěbuzi, vlastně ten náš volební okrsek senátní byl s tím, že s tím kandidátem Gustavem Pilchem jsme byli v úzkém kontaktu a spolupracovali jsme, dá se říct, úzce jeho plakáty, tak i naše plakáty, právě myslím, do krajského zastupitelstva, tak vozili MHDčka v Havířově, v Orlové, v Českém Těšině i v Bohumíně, takže a jeho jako senátního pak v Českém Těšině. Takže hodnotíme to jako velmi pozitivní, ale bohužel právě ten efekt neodpovídal tomu té snaze, tomu úsilí. Jinak v závěru pak hovoříme vlastně, co nás zejména ovlivnilo z hlediska voleb. Jednak, že přistupujeme k volební kampani tradičním způsobem už několik let a dá se říct, že musíme zásadně hovořit o tom, že je to neefektivní způsob. Že nutno zaměřit se na celostátní témata, která osloví většina občanů, vymezit se zásadně vůči ostatním politickým stranám a hnutím, ale zejména právě sociální demokracii. Jasně definovat, co můžeme lidem nabídnout a jak to společně dosáhneme. Navazat s veřejností kontakt a také konzultovat s veřejností a získat zpětnou vazbu na předkládané návrhy a postupy. A hlasitěji
odhalovat před společností nekalé intriky a taktiky pro občany nevhodné opatření. Dalším důvodem nezájmu vlastně u těch voleb bylo to, že voleb je zkrátka moc. Komunální, senátní, eurovolby, každý rok se po dalších 10 let vlastně se někam volí a občané mnohé z těchto institucí pokladají za zbytečné. Neúčast je způsob, jak vlastně tomu dát, toto dát taky najevo. Konkrétně k naší volební taktice dá se říct, že ta úvodní vystoupení byla nevhodná našich představitelů, jak Vojty Filipa, tak i Pavla Kováčika. My jsme to vlastně i projednávali právě na tom mimořádném zasedání, čtvrtém zasedání ústředního výboru, že ne zcela takticky vystoupili dobře a oba dva to přijali. Vzniká v podstatě požadavek a nutnost principiálního, tvrdšího, jasného a pro lidi srozumitelného vystupování vedoucích představitelů na všech úrovních a zejména však předsedy a místopředsedů středního výboru. Názor drtivé většiny našich voličů je ten, že nás je málo vidět. A o to bychom se měli odrazit a poučit se právě pro další volby. Ještě jednou v závěru mi dovolte, abych poděkoval vám všem, kteří jste se podělili právě aktivně na volební kampani a vyříďte právě poděkování i kandidátům, i když já jsem to za okresní výbor KSČM v Karviné provedl elektronicky již první pracovní den po volbách, že si nesmírně vážíme jejich přístupu a toho, že vlastně dali svoji kuži v šanci pro naši stranu.